Fandíš fotbalu? Samozřejmě. Kolikátý jste v tabulce? První. To byl, počítám, asi nastávající manžel. Ano. Ten asi nefandí fotbal, že ne? Vůbec. Vypadá to tak, že vůbec neví. Mimochodem, ty chodíš na fotbal, nebo že? Já musím. Ahoj Ondro, tak se mi doneslo, že se dneska ženíš a chtěla bych vám tím pádem, tobě a Market, popřát, abyste si ten dnešní den pořádně užili. Hodně štěstí, lásky, abyste byli pořád spokojení. Myslím si, že Market ti chtěla pro dnešek připravit strašně moc překvapení a taky doufám, že se jí to povedlo. Možná i z toho důvodu se ti moc nevěnovala, tak jí to prosím tě odpust, protože to myslela jen v tom nejlepším. A ještě jedna věc, někdo pro tebe má připravený překvapení a kdo to bude, to už musíš zjistit sám. Takže mějte se krásně, ať se máte úplně nejlíp, nejenom dneska, ale celou dobu. Ahoj.